Strana 49, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak vidím zde nějaký rozcestník, lhota 20 km, týnec 30, 10 do Pavlova, 40 do Petrova. No a ten text dál, naše rodina bydlí v Pavlově. Rodiče i bratr dojíždějí každý den do zaměstnání, tam i zpět. A teďka, tatínek pracuje v Týnci, kolik kilometrů najede od pondělí do pátku. Bratr pracuje ve Lhoce, kolik kilometrů najede od pondělí do čtvrtka. Hmm. Takže než se do tohle počítání pustím, tak já si tady místo zápisu udělám takovou osu, jako takovou silnici. Tak tady někde je ten rozcestník a teďka si tam přenosu to, co tady je. Že tady, jo, ještě větší ho udělám. Tak. Do je to 20 km, tak to by mohlo být takhle. A napíšu si tady 20. Do týnce od toho rozcestníku je 30, takže je 20 a ještě takhle, takže to je T jako Týnec, tak. A teďka na druhou stranu. Máme tady Pavlov a Petrov, takže jedno bude po druhé P, čili 10 km. To by mohlo být takhle, je Pavlov. A tady si napíšu, že to je 10. A ten Petrov je 40, 20, 30, 40, tak někde takhle. Petrov. A ještě si to tady označím. Tak, tady je ten rozcesník. Ještě ho udělá větší. No a co ten tatínek? No, my si nejdříve označíme, kde bydlíme. Takže my bydlíme, nebo ta rodina v Pavlově. Takže to je tady. Tady v Pavlově bydlí. A ten tatínek pracuje v Týnci. Jezdí sem. Takže kolik to je? Je to 10 kilometrů k rozcestníku a potom ještě 30 kilometrů do Týnce. Jenže tam i zpět, čili tam i zpět, to je dvakrát, ale pozor, od pondělí do pátku. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, pět pracovních dnů, takže ještě pětkrát tak postupně vypočítáme nejdřív závorku, to je 40, ten zbytek opíšeme a teďka postupně násobíme. 40 krát 2, 4 x 2, 8, 80, 80 a ještě to opíši. No a 80 krát 5, 8 x 5 je 40, 0 k tomu připsaná 400. Takže tatínek najezdí za ten Týden 400 kilometrů. Tatínek najede od pondělí do pátku 400 kilometrů. Tak. A teďka co ten bratr? Změníme bratr bydlí s námi, takže to je pořád tady. Ale pracuje velhodce, čili bečko 10 k rozcestníku, ale jenom 20 do lhotky a tam a zpátky, tam a zpět, ale pozor, bratr, nepracuje v pátek, pracuje od pondělí do čtvrtka, takže jenom čtyřikrát. A já tady ještě i v tom výpočtu dělám trošku změnu, čili závorku nejdřív 30 a teďka mohu i napřed, vynásobit tady to ná, násobení 2x4, 8. No a teďka tu, násob, tu závorku s tím násobení 30x8, 3x8, 24 a 0, k tomu 240. Takže bratr najezdí 240 kilometrů. Vratr najede od pondělí do čtvrtka 240 km. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je tak, co můžete. Můžete změnit bydliště, no a každého můžete poslat pracovat do nějaké jiné vesnice. No a můžete pracovat pět dní v týdnu, čtyři dny v týdnu, někdo bude pracovat i třeba v sobotu, takže šest dní v týdnu, záleží na vás.